vás tady vítám v našem dalším dílu Farming Simulator 22 a dneska si zahráme za tenhle krásný stroj. Skočím do něho, co to je. Komatsu 911.5x, no řekli na 3 metry, ale uvidíme. Dokáže to dělat i 5 metrový. Aby jsme to našemu kamarátovi ulehčili tady. Jo. Tak mu to tam budeme přímo vozit. Musí otevřít. Šup, ne. Čeče trefice. Jo, takhle to rezlo tak vysoko, jo. Ops, tak to je trošku toto, no. A to nevadí. Hlavně, že účel světí prostředkům, že jo, kolego? Tak, jdeme na to. Tak, teď mě... Yes, kurz play tam není. Jaká to pohoda. Tak jak se zavíjá. No tak to ne. Tuna ne. Tuna taky ne. Ah, tuna. Tak, tuna. Počkej, já zkusím ten navíjak. Věčko. Pevně něco udělám, tak si uděláme. Musím něco předělat. A co s tím kaš, tady s tímhle bapem, tak. Já na to musím přijít. Yes. Aha, ono to potřebuje menší stromy. Ne, v pohodě, já ti pak ukážu, jak to dělám já, jo? Já to jsem přijímil na to válej, víš? Jo. Tak, nahoru. Aha. On to je těžký, ten se mně přijde. Jo, tohle je zetko, aha. Dobrý. Hele, můžu to zkusit? Co? Můžu to zkusit? Můžeš, koně. Vem si to. Můžeš si to. Já dokážu, co stojíme. Jak můžeš, tak zeber tenhle traktor, to Volvo a postahuj to pokácený tam, před tě zema. Jo, aha, to už, to je jo. Takže jo, ok, jedem. Huto. A jedem. Vydaj. Hup. Já. Nesmíš do toho dřeva, víš? To bude zábava se mnou, ty logo. Já jsem připojil volant. Ale já to mám naložený, podívej. Jak se? Tak. No ty sota posekal tady. Ne, to je moc těžký ten, víš. Že jsem vzal moc těžký. Uh-huh. Ten traktor nemá sílu. Ne, ale tak to je prostě extrémní kus. A to není problém, my to nějak vyřešíme. Pečkem můžu utáhnout víc, a? To můžu tahat jenom po jenom. Po dva. Můžeš si tam zapojit dva.
To bych nemusel být Ichtyl. Musel být Pegažem. Aha, maximální délka na vyjáku, jaj. Tak tu na, že musím tu na jít semka. Daj. Tak toho odpoutám. Tak to budu muset nějak to. Jo. Ten moc malý, ne? Není. Prostě on je. Ten stroj není stavěný na takové hrubý klády, víš? Aha. A ten taky stromu je tu jenom pár. Takže to hezky naložím, neboj se. Podívej. Já to hezky seberu. Víš, ono je to jednou. Tak, vypneme si motor, tak. Tady tohle. Připevním Bčkem. Jakém další připevníme? Prvním Bčkem. A jedeme. A jedem, hulto! Už to uhovím, šéfko. Tak, odpoutaný strom je. Teď to upneme. Poslední dva je svoje stromy. A jinak můžeš připoutat 4. Botovo. Teď jsem připoutal 4. Já jsem ještě nepřišel na to, jak víš. Já jsem připoutal jenom 2 a nepřišel jsem na to, jak připoutat 4, víš. V podstatě ty můžeš připevnit kolik chceš, jenom musíš počítat s tím, jak to je, jestli ti to unese. Zajímá, jak se tady otočím. Kolem baráku. Mějte stromy. Ne, to se dělá takhle, podívej. Cčkem první osoba. Tak. Tu našu. Ta dolů. Tak. A já se změním v délka řezu. 8 dám to na 5. Na
Pět. Tak, pět je ideální, víš, na ten vůz. Ideální. Bčkem zavřu na Harvestor. Já ten nejhrubší zkrátím, víš, aby jsme to mohli naložit. Zase příliš těžké, no to už je. Takže tohle je moc prostě těžké na takový hrubý klad, víš? Jo. Když jsem většinou viděl takovýto hrubý klady, tak takové auto uveze 3-4 takové klady velký, víš? Více ne. A kdybychom tady měli ten stroj z drtičku, tak ty velký polena můžeme házet rovno do něho, víš? Co ty na to? Počkej. Chytni to. Nekřič. Nekřič, to Vypnu je mladý muži. harvestor, Bčkem toto. A to vypnu. To zapnu. Tak. Když to potřeba dolů. Tak. Ale to jsou strašlivé klády, kámo, normálně. Hej, No vážně. asi jo. No za moc velký klady. Já to tam normálně ukládám. Jo, takže. Já musím přijít na to ovládání, to je v pohodě. Ještě v cajku. Jo. Takhle se to otáčí a jo, tak to tu na. Takhle se to dělá. A tu na, hej. Jo, takto si to vezmem. A kam to půjdeme prodat, tohleto dřevo? Musíme to najít někde. Ale za dřevoštípku by nám dali asi víc, ne? Zase. Jakože buď to hodíme na pilu, to je samozřejmě budeme toho, anebo to hodíme do jezera. Do jezera? Jak to myslíš do jezera? No, do řeky. Takhle. A tak my si chceme prachy, tak bychom to měli raději zanést na pílu, ne? Buď na pilu můžeme, anebo do jezera hodit. Já bych A to oni s vzal. tobou vezmou. I takhle. A já bych to dal radši na pílu. Že... Dobře. Jdu pokeslat nějaký normální stav. Počkej. Jestli s tím nakládáním na tom. Já už mám plno. Fakt. Jako nejlepší by bylo, když se koukneš na mapu. No. Když se koukneš na mapu, kde je mapa? Tak, nejlepší, kde se prodává všechno, je, kde to je, kde pila. Kde je pila, pila, pila. Jo, tady je stará pila. Tam jsou nejlepší pozemky.
když koupíš pozemek 5, 6, te, u té staré pily se nejlépe těží. Hele, zatím máme v pohodě. Jo, jenom že to tam můžeš hodit házet. Hnedka. Moc pohodlný. Ale já to zkusím, jdeš mi tam odprovadit? To Je bude hodně stíhání. práce pak s tím, víš? Omlouvám se. Tak já se vezmu tady ten traktor a jdu tě oprovodit. A jo, jo. Čekaj na mě tu na... Kdybychom A je koupili to... to zelený autíčko, tak do něho můžu taky nakládat kratinu a pak můžeme chodit spolu. Víš, takové to zelený autíčko, co mělo tu rampu na dříví. No, tady se hodně ty auta rozbíjejí, víš? Jo, jo. Protože oni to DLCčko prostě udělali tak, že tady zajdeš na pílu pětkrát a už jsi rozbitej, víš? Pojď no. No. To je logika, co? Čekám na tebe, jo? Jedeš? Stále za tebou. Jsem za tebou. Já jsem si pustil rádio teďka. Ty ale dva vidu. Co? Že já ledva vyjedu. Fuck. No. Říkám, že to drevo je těžké jak blázen. My teďka pojedeme... No, tak jo, vím jak. Tak jedeme, hulíme to. Tak mám tě naháknout. Ne, už jsem to vyšel, no. Zvedni si večkem hydrauliku. Nepotřebuji. No pokud je dolů, tak si rozbíjíš traktor. Jo, teď tak, tak, tak. Tam blinkej. Trošku stočit, no. Bacha, jdem z kopečka, tak to nevykoť. Jdeme se namočit. Cože? My se jdeme namočit. Jo jo. Pojď hoď do té vody. Já se zatím kouknu na, masu, na mapu. Na do vody? Ano, do vody. Ne, však tady někde ne. Tak jo, jdeme kopec. Cože? Aha, kopec. Však tady vejdu, ne? Ne, tady to není. Není to tady, jsi si jistý? Ne. Kam jedeš?
Musím se trochu více vyvážit, víš? Mám jít hore kopcem, jo? Mm-hmm. A tady je to jakože co? Z nádraží, nebo co to je tady? Počkej, někdo tady mě se volá. Taky něco vykládá, kámo. Hnedka jdu, jo? Hnedka přijdu, jo? Jo, tady se taky něco vykládá, jo? Tak. Tak, můžeme jet nahoru. Hele, já jsem zvědavej. Tady je nějaká výklopní ta, nevím na co to je, tak si tam chci vyjít. Výtopnice, jo. Já nevím co to je. Hele, tady je prostě znak kamionu vyklopit, nevidíš? Jo, jo. A nevím, co se vyklopuje dál. No, podle mě na nákladní vagón. No, asi hej. No a co to je otevřít? Nabídku automatického jo, pracovníka. Jo, tetována na papír. Dotáhnout power pomocí. Tetována na papír. Info. Jo, dobré. Dotáhnout. Takže jako tetováno na papír. No ale jak to tu vyložím nebo prodám? To mi moc jako nepomoh teďka. Protože... Prodal jsem dřevo. No já nevím jak, takže jsi mi moc nepomohl. Teď jsem prodal dřevo, máme plus peníze. No to já chápu, ale já nevím jak jsi to udělal. Tady jsem šel semka, semka. Ukáž. Semka, když půjdeš. Ano. Tak tady dáš R-ko a prodáš dřevo. F-ko dáš, jo? R-ko. R-ko, na ten výkřičník? Hej. No a my jsme ještě rozbitý, ten stroj je úplně rozbitý. To je jeden z důvodů, proč já mám více peněz, když hrám tuhle hru. Protože ten stroj je úplně rozbitý. Na papír. Zkus to opravit, zmačkni na ten klíč. To nejde opravit, to tam jde spíš koupit jenom. Tam můžu koupit továrnu na papír. Tak jsi prodával papír. Továrnu na papír můžeš koupit, jo? Mhm, za 130 tisíc. Kolik? 130 tisíc. Jako za tuhle továrnu? Ano. Koupeno. Takže je... teďka můžu spravovat. Takže mi tady potřebuje dřevo. Počkej, počkej, no. Řekni mi, kde to vidíš, já to chci podívat se na to, protože já tady když půjdeš za mnou, tady dáš R-ko, spravovat dřevo. Ano. Tady máme 2900 litrů a už nám to dělá. A teď mám tu role lepenky a role ano. Papíru nám to ano. Dělá. A kde to pak prodáme? No, to musím najít někde. Takže jdeme zpátky. Ne, počkej, počkej, uklidni se. Hele, tady je železnice, nevidíš? No je no. Takže my to můžeme prodat. Když najdeme vlak. No tady se to bude hromadit, podívejte bedny. Asi hej. No jasně. Hustý. Tady se to taky bude hromadit, podívej. Ne, tady se to bude hromadit, tady takhle by to mělo být, tady by no, mělo být. No ty to pak můžeš nabírat papír. Do toho vlaku, nebo tak nějak. No buď vlakem, anebo nevím. No teď to bude muset naplnit to, naplnit zásoby, protože teďka tam máme na, počkaj, kolik potřebujeme, 400 stromů potřebujeme na jeden. Ne, 400 litrů. 400 litrů maximálně. No. Jo. Tak tady pojď, jdeme. Haló. Ale oni chtějí ale za to výrobu za měsíc. 72 Eček poplatek jenom. Jdeš nebo zůstáváš? Jedem. Hulím. A ty ještě můžeš za sebou tahat stromy, když tady půjdeš. No, však jo. Chápeš? Mhm. Můžeš tak klidně tahat za sebou dva macky, víš? No jo no. No. Takže z tohoto dílu by to bylo vlastně všecko a já se na vás těším v dalším díle. Mějte se krásně, píšte básně. Papata, majte se. Jo jo, majte se a spapajte se a nezapomeňte like. A dovidenia. A dovidenia, s Bohem. Ale ne, ještě raz, vole, to se vystrně toto. Je to tak. No, takže. Teď tím pánem jsme koupili jednu věc.
Hele, budu potřebovat potáhnout, protože tohle má nějaký divný motor. Hele, Jedu. to prokluzování a zapadání do terénu, to máme vyplý nebo nemáme? To je zapnutý. Takže to vypneme kamo, bo já nevyjdu hore kopcem. Já jsem Počkej, skončil. ty jsi se fakt zasekl? No prokluzuju, kvůli tomu blbýmu modu. A Kapuš? jedeš, jedeš. Ne, prekluzuje to. Za zvučku musíš. Vždyť jedeš. A říkám ti, že to prekluzuje. Mě to taky překluzuje trošku. A já na to můžu kašlat. Já se kouknu na pozemky ještě. A kouknu se Hele, ještě. pojď, máme tam narezaný, naložíme to a máme plno. No, no však jo. No, takže já se Ako s váma já se ještě loučím a kouknu na uvidíme se v pozemky. dalším dílu. Blululul, počkej Aha, chvíli. zase. Jo, chci se rozloučit, abych to mohl vystříhat, víš? Takže hoši a děvčata, já se s váma loučím, uvidíme se v příštím dílu a těšíme se na vás příště, že jo? Ano, ano, určitě. Majte se hezky a čau, čau, čau. A mluvte česky. Je to tak, je to tak, just best.